Čau přátelé, já vás vítám u dalšího dílu Kryptoakademie a dneska budeme pokračovat v tom, v čem jsme začali minulý týden. Minulý týden jsme se bavili o druhých vrstvách Etherea. Vysvětlovali jsme si, v čem jsou lepší, v čem jsou rychlejší a proč vlastně vůbec vznikly. A dnešní díl věnujeme jedný z druhých vrstev a to je síti Optimism. Tak jdeme na to. O Optimismu už se mluvilo v roce 2019, nicméně tahle síť byla spuštěná až v roce 2021, což vlastně možná může být i jeden z důvodů, proč si ještě tyhle druhé vrstvy teprve nabírají tu členskou základnu. Pravda je, že týden po týdnu roste počet transakcí na druhých vrstvách, roste počet nebo velikost uzamčené hodnoty, která tam je. Optimism je optimistický roll-up. Máme optimistický roll-upy, pak máme například ZK roll-upy. Co je optimistický roll-up, což je právě Optimism, anebo třeba Arbitrum, o kterým se můžeme bavit v příští Kryptoakademii. Jak to celý funguje? My jsme si říkali v minulém díle Kryptoakademie, že se něco děje na té druhé vrstvě, která to potom zabalí a hodí to zpátky na tu první vrstvu, na L1, na tu nejzabezpečenější Ethereovou síť. Prakticky to funguje tak, že všechny transakce, které se tam v tom bloku stanou, tak ten Optimism nakonec zaroluje, proto je to roll-up, zaroluje do jedné transakce, do jednoho balíčku, prostě je takhle jako všechny zmuklá dohromady, respektive takhle stroluje a pošle je na první vrstvu Ethera, kde jsou tyhle zkomprimované bloky transakcí schovaný v jednom smart kontraktu. Optimism proto, že ten přístup k té validaci a k té správnosti těch transakcí je optimistický. Co to znamená? Prakticky to znamená, že Optimism, všechny ty transakce, které sroloval do toho jednoho balíčku a poslal je zpátky na L1, počítá optimisticky s tím, že jsou tam transakce správný. Což znamená, že tam nejsou žádný podvodné transakce. V následujícím týdnu může kdokoliv podat návrh a validátoři mají ten týden na to, aby zkontrolovali, jestli to tak doopravdy je, jestli ty transakce tam jsou správné. Nicméně tady platí, pokud bychom to přehrnuli někam do reálného světa, tak taková presumpce neviny. Prostě automaticky se počítá s tím, primárně, defaultně, že všechny transakce, které jsou srolované v tom balíčku a poslané na ten smart kontrakt na první vrstvě, tak jsou správný a teprve zpětně se může zkoumat, jestli doopravdy správný jsou. Což je vlastně úplně opačný přístup, než který mají například ZK rollupy. Co se týká optimistických rollupů, optimismu, arbitra, tak se můžeme bavit o tom, že samozřejmě zvedají škálovatelnost té sítě. Nováčci radši chodí na tyhle druhé vrstvy, protože co se týká poplatků, což je to, co asi všechny nejvíc zajímá, nebo uživatele nejvíc zajímá, je cena transakčních poplatků, tak tyhle optimistické rollupy byly schopní stáhnout cenu poplatku zhruba 100krát oproti první vrstvě a bude to v budoucnu ještě daleko lepší. Na Optimism, na Arbitru přechází všechny velký projekty, které známe z toho Etherového mainnetu, z té hlavní vrstvy Ethera, to znamená AV, Uniswap a tak dále. Pojďme si teď společně sednout počítači a podíváme se na nějaké projekty a na to, jak dostat svoje peníze z první vrstvy Etherea na druhou, právě na Optimism nebo na Arbitrum. Jdeme na to. Tak jo, přesunuli jsme se z gauček počítači a pojďme se společně podívat na to. Jinak vás vítám ve svém novém studiu, ještě není hotový, stále se na to maká, ale vítejte, první Kryptoakademie z tohohle studia. Pojďme se podívat na to, jaký projekty už dneska na Optimismu jsou, protože jsem vám před malou chvílí říkal o tom, že právě ty největší hráči z Ethereového světa přecházejí i na tyhle druhé vrstvy. Když se podíváme na všechny aplikace, které jsou na Optimismu, tak tady můžete vidět třeba Synthetix, který můžete obchodovat syntetické deriváty, Pool to Dagger pro nějaké sázení, pro hry, Perpetual protokol pro pákové pozice,
Uniswap, největší decentralizovaná směnárna celého internetu. Hop Exchange, to je bridge mezi jednotlivýma druhýma vrstvama a prvníma vrstvama. Za malou chvíli se ukážeme, jak vypadá. OneInch, největší agregátor všech decentralizovaných směnáren. A můžeme jít dál a dál. Zase SushiSwap, decentralizovaná směnárna. Samozřejmě vidíte, že druhé vrstvy Etherea dneska už podporují ty nejznámější peněženky, jako Metamask, Coinbase Wallet, Brave Wallet a tak dál. Na Optimism a na Arbitrum umí už odesílat transakce například Binance. MoonPay je pro nakupování krypta z platebních karet, AV, největší protokol na půjčování a takhle bychom mohli jít dál a dál. Jak vidíte, tak mraky projektů už přešlo na Optimism, nebo respektive nepřešlo, zůstávají na mainnetu Etherea a jdou i na druhou vrstvu. Proč? Protože tam jsou samozřejmě pro ty uživatele daleko zajímavější. Můžete si tam hrát s poskytováním likvidity v různých rangích na Uniswapu. Můžete si dovolit to 3krát denně přenastavovat, protože ta transakce vás bude stát korunu a ne 1000 korun. Takže samozřejmě tohleto je něco, co láká uživatele a tyhle ty obrovský protokoly, které tady s náma jsou, který přežili jak ten růst, tak i pád, by samozřejmě byli hloupí, kdyby na Optimism, Arbitrum a další druhé vrstvy Etherea nepřecházely nebo respektive se nerozšiřovaly. Tohle je hop.exchange, což je asi největší bridge, který dneska máme. Vidíte, že můžete posílat Ethereum, USDC, USDT, Matic, DAI, Hop, Synthetix a tím končíme. No a tady si vybíráte, mezi čím chcete, takže můžete mezi Ethereovým mainnetem a z něj se můžete poslat na Polygon, na Gnosis a právě na Optimism nebo na Arbitrum. Ty poplatky nejsou nějak vysoký. Kdybych si chtěl třeba poslat žádná celá jedna Etheru, tak vidíte, že tady dostanu ještě o malinko víc kvůli aktuálnímu přepočtu. Každopádně dokonce pokud posíláte na Optimism, tak tady se můžete podívat v rewards, že vám nějakým způsobem ten poplatek za ten bridge, který použijete, tak vám vlastně vrátí aktuálně v nějakým Optimism tokenu. Když jsme u toho, Optimism má svůj token, nicméně je to token, který prakticky teď nemá absolutně žádný využití. Z mýho pohledu je silně inflační a vlastně používání té sítě nemá vliv nebo nemělo by mít vliv na jeho cenu, protože Optimism tokenem se na Optimism síti neplatí transakční poplatky. Ty se na všech druhých vrstvách, na Optimism rollupech, na Arbitru, na Optimismu vždycky platí v Etheru. Takže pokud chcete něco dělat na Optimismu, na Arbitru, musíte si tam poslat nebo přebridžovat nějaký Ether, což je samozřejmě výhoda pro celý ten Etherový ekosystém, protože nám tady sice vznikají další druhé vrstvy, které jsou rychlejší, které jsou levnější, které nám pomůžou obsloužit násobně víc uživatelů a zároveň vlastně pomáhají tomu nativnímu coinu, tomu Ethereu. Nemá každý z nich 22 vrstev a každá by měla svůj vlastní token, tak se z toho zblázníme. Takže vlastně používání těch levných vrstev pomáhá tomu, aby rostla cena Ethera, což mi přijde celkem fajn. Tak přátelé, tohle byl krátký vlet do optimistických rollupů, konkrétně do Optimismu a za týden si dáme pokračování. Do té doby se mějte fajn a buďte na sebe hodný. Čau.